Zdravím všechny dobruské lidi, moje jméno je Markéta a já vás tady vítám u nového dílu Mezi regály. Dneska bych se ráda vrátila k dětským knížkám a ukázala vám, co nového a zajímavého naleznete na regálech našeho knihkupectví. Teď trochu z toho výchovného soudku. Agent v kapse je jedno z těch děl, které mají dětem nastínit různé situace, do kterých se v životě můžou dostat. Proto se na scéně objeví agent v kapse, který přijde s několika řešeními, z nichž si mají děti vybrat to nejvhodnější. Je to opravdu zajímavá knížička z českých řad, která stojí za zmínku. Dívka, která chtěla zachránit knížky, hrdinky, které rády čtou. Tohle je nejlepší spojení pro mladé čtenářky, pokud chcete, aby si vybudovali nějaké silnější pouto s hlavní hrdinkou. Desetiletá Anna se rozhodla zachránit nečtené knížky a postavy v nich a dostává se tak na velice zajímavou pouť, opředenou nádhernými ilustracemi, které pohladí po duši nejednoho dospělého. Takže pokud rádi čtete knížky pro děti, tak jděte do ní. Po 13 a 26 patrech se střeštěný dům na stromě rozšířil na ještě střeštěnějších 39 pater. Nevím jak vy, ale pro mě jsou tyto knihy splněným dětským snem. Co dětským, kdyby mi někdo slíbil, že mi takovýhle bejvák ve větvích zařídí, tak mu zaprodám duši. Čímž chci říct, že pokud i jako dospělí opíváte bláznivými nápady, tak se rozhodně u této knížky pobavíte stejně jako mladší čtenáři. Máte doma malou dcerku, která sní o tom, jak bude dělat velké věci, až jednou sama bude velká? Tak přesně pro takové je tady knížka Příběhy na dobrou noc pro malé rebelky, která vás nechá snít ještě před spaním, jak sama anotace hlásá. Na jejich stránkách naleznete totiž příběhy stovky žen, které se ve svých životech zapsaly do světových dějin. Každé je také věnována nádherná ilustrace a já si myslím, že tento inspirativní kousek by doma neměl chybět. Biblické příběhy pro nevěřící děti. Já bych dost možná vyškrtala to děti, protože tyto příběhy bych doporučila nevěřícímu jakéhokoliv věku. Martinovi Vopinkovi, autorovi známých titulů jako je Nová země nebo Můj bratr Mesiáš, se povedlo přepsat známé i netolik známé biblické příběhy do svižné a zábavné podoby, díky který si některé pasáže budete pamatovat ještě fakt dlouho. No, k tomuhle nemám co říct, snad jen proč jsem nic takového nevlastnila jako malá? A proč jsme se takhle neučili fyziku na základce? Naštěstí tady ty experimenty nemají žádný věkový omezení, takže si je můžou vyzkoušet i ti nejstarší z nás. Autorka Alena Monštajnová se do čtenářského povědomí dostala díky svým knížkám Hanna nebo Slepá mapa, ale ona má talent i co se literatury pro děti týče. Strašidílko Stráša je příběh, který vypráví o strašidílku, který se ale paradoxně bojí všeho. Napínavé, roztomilé dobrodružství pro celou rodinu od úžasné autorky. Co víc si přát? A pokud stále váháte a nevíte, po které knize z těch stovek a stovek nabízených dětských oddělení sáhnout, tak mám pro vás jeden tip, a to Knihozem. Knihozem je nový projekt, který pro vás vybírá ty nejlepší a nejkrásnější dětské knížky, takže pokud si vyberete jednu z těchto knížek, tak si rozhodně vyberete dobře. No a tohle je pro tento díl Mezi regály úplně všechno a dejte nám do komentářů vědět, jestli vás nějaká knížka zaujala, jestli jste si nějakou vybrali a já se na vás těším zase příště, tak se mějte a čau!